Sotočarskova revue. Vítám všechny diváky u recenze na Sošku Tali ze série Bishoujo. Jak víte, tak Bishoujo je série, která se specializuje na vydávání stylizovaných sošek ženských charakterů do stylu vlastně anime nebo mangy, chcete-li. A zaměřuje se opravdu na všechno možné od Marvelu, DC, po různé herní charaktery nebo filmové. A samozřejmě jí neunikl ani Mass Effect. Už z něj vydali Shepardovou a Liaru a tentokrát od nich máme tady Tali, která je podle mě i pro fanoušky, kteří nemusí moc tu anime stylizaci, jelikož se na ní moc ta stylizace nepodepsala vzhledem k tomu, že má masku. Takže, koukněme se na ten skvost, protože Bishoujo dělají opravdu kvalitní sošky, co se týče v poměru peněz. Ty sošky jsou samozřejmě z takové nějaké umělé hmoty, není to žádný polystone, nicméně mají hromadu detailů, mají výborný paint job, který opravdu nemá chybu, nikdy jsem nenašel nebo neobjevil nějaké extra nedostatky, že by byly přetahy nebo tak, takže opravdu bezvaná práce. Nicméně na rozdíl od předešlých sošek Shepardové a Liary, tak Tali má nožičky přišroubované napevno k podstavci, tudíž nemůžete Tali z podstavce sundat. Nicméně opět podstavec dole, když se kouknete, tak aktuálně tam mám vlastně koncept Tali od Bishoujo a nápis Mass Effect 3. A ten spodek u podstavce se dá měnit. Přišel tuším s dvouma těmhle těma průhlednýma fóliema. Na té druhé, tuším, byl jenom Mass Effect nebo něco takového, nebyl tak pěkný jako tenhle ten. Takže jsem zvolil tuto variantu. Nicméně koukněme se na tu sošku ze všech stran. Jak víte, opravdu hodně detailní, hodně propracovaná. Osobně nemá co vytknout, udělí průhledné hledí. Takže tam můžete vidět nějaké ty známky nebo stopy po obličeji. Což je fajn. Jak vidíte, tak si vyhráli i s tady těma vzorkama, které má Tali na kapuci. Opravdu velice detailní, zde máte vidět její zbraň. Tady tuším nejde sundat, nemá žádné výměnné ruce, takže jí nemůžete dát třeba pistolku. Tuším, že třeba Shepardová to měla výměný, nebo to byla jenom exkluzivka u ní, teď si nejsem jistý. A něco tam si výměného bylo. Víte, opasek, kapsičky, opravdu hodně povedené. Talin sexy zadek. Nohy má taky hodně povedené. Zde vidíte dýku na noze, kterou tam má. Bohužel vyndat nejde. A zde už jsou chodidla, které jsou též velice propracované, hodně pěkné. Jo, myslím si, že za mě jedině palec nahoru, jsem velice spokojen. A jsem rád, že se série mých Mass Effect sošek od Bishoujo takhle rozrůstá. Bohužel nevím, jestli by Shoujo bude i nadále pokračovat, že by udělali nějaké další. Určitě bych ještě nějaké
ty charaktery rád viděl. Škoda, že dělá Bishoujo pouze ženské postavy, protože velice rád bych například viděl nějakou pěknou sošku v Rexe nebo Garuse. Nicméně věřím, že se určitě Bishoujo ještě k něčemu rozhoupou. Doufejme teda. Protože, jak jistě všichni víme, tak Mass Effect nemá pouze tři ženské charaktery, má jich tam celkem dost, takže bychom se mohli dočkat ještě třeba někoho dalšího. Takže, ode mě je to pro dnešek vše, milí diváci, a uvidíme se u dalšího videa.